Jmenuji se Petr Hlaváček a kandiduju v komunálních volbách za Spojené síly pro Prahu. Nás dneska vlastně ty významné města jako Mnichov nebo Vídeň předběhly a vlastně my jsme ztratili skoro stopu. To je o mnoha rozvojových projektech, o dopravních akcích, železničním spojení a mrakodrapy je jedna ze součástí. Ta věc je k debatě, tu chceme především otevřít, kde to je vhodný, kde ne, kde je ten ekonomický potenciál, protože celý je to kvůli tomu, aby Praha byla zpět na mapě Evropy ve smyslu prostě města, který je pro lidi, ale zároveň ekonomicky silný.